extra zdanění milionářů, smiley face. Ty milionář, pozor, milionáři jsou naopak, jsou daněni jako fakt hodně a odvádějí do kasy tunu. Milionáři nejsou ten problém, většinou. Jo? Carmen svolal pivní partu na dražší pivo. Chat, DDS prostě po přesunutí DPH sazby a spotřební, tak normálně se pomalu blížíme tomu, že půl litr Plzně v hospodě čepovaný bude stát skoro jako prime sub tady na celý měsíc. Celkem maras. Hail to the king, baby. To je celkem maras, když si uvědomíš, že v roce 2015, když jsme začínali streamovat s Kordusem, tak jeden sub stál jako dvě krabičky cigaret. Hail to the king, baby. Holy crackers. Holy crackers. Naštěstí mě tahle statistika nic neříká, protože nekouřím cigarety a nepiju pivo. Dělám si prdel, piju pivo, ale nechodím ven. Bez se zdržovat i všechno nealko. To je v pohodě, protože já piju jenom věci, které já piju jenom vodu, tady z vodovodu, kterou si přefiltruju v konvici. Týhle plechovce ve skutečnosti není žádný birgo. Ve skutečnosti je tam jenom přefiltrovaná voda. Já to ochladím. Všichni přejdeme na tichý vína. Já bych rád, kdyby si byl tichej. Ale ohledně vína nevím. Za chvíli bude levnější bejt na piku, to už je teď levnější, protože nežereš. Navíc Mad Monk má teďka vodu. Ne asi, kámo, prostě Mad Monk zrovna dropne vodu prostě v plechovce. Mad Monk water. A zrovna jim to zdražej. Redneci si stěžují na dražší pivo, meanwhile my Pražáci, co tu mají nejlevnější Plzeň za 60 už 5 let. Dobře, ale vy jste jako s tím jste prostě dement. Tyhle, když vezmeš jakoukoliv jednotlivou konzumní věc v Praze, tak odpověď z celý zbytku prostě 9 milionů lidí v republice je, no jste jako jste si vybrali tam bydlet. Jo? Takže prostě kámo, jako nikdo tyhle neříká, že máš právo na to bydlet z rovínka v nejdražší čtvrti v největším městě v této republice. Prostě statisticky 10% lidí by tam mělo být, řekněme ty vole, tak jako kámo. Jakoby kdo říká, že tam patříš, jo? Já mám právo sedět. Já se tu narodil, to je úplně irrelevantní. Nemáš ty jaký bydlení v Praze? Nemám ještě. Nemám. Hail to the king, baby. Easy win Slovensko. První četr. A ještě... Bratře, hele, ty vole, jsme sledovali podle mě, ty vole, každý jinačí zápas. Navíc, v Praze se dá úplně v pohodě žít levně. Jako DDS v Praze, samozřejmě jako mimo bydlení, jo. Pokud nemáš ty vole vlastní. V Praze se vyloženě dá bydlet stejně levně, jako třeba v Liberci. Bez prdele, fakt jako dá. Jo? Ne, fakt. Ty můžeš ty vole nakupovat ve stejných ty vole řetězcích, jako jsou všude po republice. Fakt jako můžeš, úplně bez problému. Ty můžeš úplně v klidu, ty voleš rád a ty vole mají vlastně kulturu mít úplně stejnou. Jo? Jako jinde. Mimo jako prostě bydlení, ty můžeš mít úplně stejný náklady, nebo hodně podobný. Ta věc je taková, že když už jsi v Praze, tak nechceš ty vole žít stejný lifestyle, jako by si žil na vesnici, kde prostě čekáš ty vole, kde čekáš ve frontě na kauf, jo? Ty chceš, ty vole, čekat na domácí pekárny. Ty chceš čekat, ty vole, na kafe za kilo, jo? Všechno, to všechno tohle sto, jo? Takže to je... Hail to the king, baby. Vole, počkej, já to dám do easy peasy nějakého souvětí. Život v Praze nemusí být drahej, ale pražský lifestyle je vždycky dražší než jinde v republice. Jo? Ale DDS, ne každý, kdo je v Praze, žije pražský lifestyle. Je fakt jako kámo, doslova Denisa žije v Praze, ty vole, vyžije z 20k měsíčně, úplně v pohodě. Jo, to prostě fakticky, ty vole,
ta věc je, že když už ty vole jsou lidi, co jsou Pražáci, tak utrácejí ty prachy, když už mají ty vole jako vlastní jako byt, tak prostě to utrácejí za to, že oni přijdou a koupí si třeba koláč za kilo. Kdybys to ukázal svojí babce na vesnici, co ti upeče celý pekáč, ty vole, tak se zastřelí ta bába. Co má prostě v oběsí, nebo pošle atomovku na Prahu, jo? Tam prostě, pak jakoby, ty lidi, co jsou v Praze, tak ty vole tvrdí, že to je drahý primárně kvůli bydlení, ale když vezmeš pryč to bydlení, tak kvůli tomu, že využívají nadstandardní služby a super drahý, homemade, veganský, všechny tady listy kluby, prostě a tohle z tohoto vyžití, který tam je, největší v republice, ale taky si za ní musí zaplatit nejvíc v republice. Vůjte nám dá návod, jak žít levně v Praze, to ti nedám, ale to, ale... Dej za mě Michalovi z Medmonku pusu, přišel mi free champion. Tvá, nevím, kdy co uvidím s Michalem. Pa, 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 pa. Říkaj tomu socka. Přesně, vole, kámo, ty vole, v Praze ušetříš na tom, že můžeš ty vole jezdit sockou konstantně. Kdo říká, že tam musíš ty vole konstantně bejt nalezlej v restauracích a v klubech. Kokot, můžeš normálně žít ty vole z Teska a jezdit sockou. V Praze. Easy. Vyloženě hotovo. Metro goes brrrr, Kaufland goes brrrr. No a pak už máš jenom to bydlení. Jo? Jakmile máš ty vole zmáhnutý to bydlení, ti, jak ti říkám, že ten pražský lifestyle ty vole nemusí nutně být dražší než lifestyle v Liberci. Já doslova dokážu v Liberci utratit ty vole víc ty vole než jako lidi, kteří znám bydlejí v Prahu. Celkem jako v klidu. To je prostě o tom, ty vole, to je o tom, kolik jako chceš dát do těch extra věcí a služeb. Tak bude nebo ne? Já jich určitě nebej tím. Ne, nebej tím, 100%. Tarsero, jakoby, jestli ty vole, jestli ti opravdu jde jako o to, že tady ty vole musí být točka, tak dej refund na ty poslední dva donaty. Jo? Protože já ti říkám, a je to samozřejmě napsaný, ty vole, i pod tím donate buttonem, že máš nárok na nic. Jo? Fakt jako nemáš nárok na nic. To jinak ani, já bych to nemohl jinak jako provozovat, prostě donate je donate, jo, to by to ztracenilo definici donatu v moment, kdyby za to byla přislíbená jakákoliv přírodní služba nebo produkt, jo, to prostě... Zase jsou tady nějací chytráci dnes. Už jsem vyhrál 4x, tak proč nie 5x? On je kámo, on je addicted a ještě to hází zpátky na mě. On je addicted, ještě ho hází zpátky na mě. No to snad ne. Yo, what up, Maynard vydal novej mix o lateralu, hovno. Kámo, to je celý lateralus album, akorát je dělaný na Super Mario 64. Damn! Na akci se musíš podepisovat. Ano, ale lístek na akci není přece donate, kurva. Když si koupíš lístek na akci, to si koupil lístek, to už je, že si kupuješ službu nějakou, to není přece donate těm organizátorům, do píče. Če, DDS, vy vůbec nemáte rušení. Nepřemysl jsou nějaký delší dovolený. Jestli myslíš delší, tak zhruba 50 plus let, tak ano, makám na tom velice aktivně. Tím, že makám. Hovno majitel Prahy. Jak řekl jeden moudrý muž, to není drahý, to jen ty nemáš peníze, basedžot. Holy shit. Jakoby víš co no, u Pražáků ty vole se ukazuje, kámo, ty vole ženy, ty nejvíc nadutý, ty vole Pražáci, co prostě doslova 20 let flexej na vesničany. Ha! Bydláci, lol. Kámo, 10% obyvatel prostě, čr, jsou opravdoví Češi, zbytek jsou skurvený rednece, co mrdají ty vole svoje sestřenice někde na vesnici, ty vole. V oktávce, lol. Ty samý Pražáci, když najednou zjistějí, že už si nemůžou sami dovolit bydlet v Praze. Ale to je moje právo bydlet v největším městě v vrchním 10%. To je absolutně nespravedlivé. Já se nemůžu odstěhovat 5 kilometrů od Černáku, to by mě úplně zrujnovalo. Fuck off. Nemáš nárok na nic. Máš nárok na to platit daně a pak chcípnout, jako všichni ostatní. Tak hele, Pražáku.
já dokážu opravit sekačku a moje sestřenice je fakt kus. Lepší je, dokážu opravit sestřenici a moje sekačka je fakt kus. Co říkáš na nový daňový balíček? Včera jsem na něj koukal. Zvýšení daně z nemovitosti je sračka, protože hádej, vole, kam se to přesune. Přesně tak, vole, na už tak drahý nájmy. Takže potom, co byl rekordní nárůst ty vole nájmu a lidi si nemůžou dovolit hypotéky, tak dej větší daň z nemovitosti, ale ne takovou, aby to cokoliv změnilo. To znamená, že jediný co, tak budou ještě dražší nájmy pro lidi, kteří si už nemůžou dovolit hypotéku. Takže moment, když seš v píči, z toho, že nemůžeš platit hypotéku, tak musíš být v nájmu, tak si ještě prodraží ten nájem. AKA get fucked. Někdo to psal úplně skvěle, ty vole, na Novinky nebo na iDnes, tam prostě top koment. Kámo, zase to klasicky celý zatáhnou primárně lidi z nízké a střední třídy, ale to přesně ty testy si to zvolili, takže mají přesně to, co si jako zvolili. Ale jako kokot, jako prostě, hele, jako nebudeme ty vole zvyšovat daň z nemovitosti a nebudeme zvyšovat daně samotný a následně porušili oba dva tyhle ty volební sliby. Jako kámo, to je na rezignaci. Jako do prdele, já bych je vykopal do hajzlu, ale hele, no, víš co? To je prostě... Mně to extra srát nebude, ale teda jako... Ty změny tam jsou některý fakt jako kokotský. Zvýšená progrese, ty vole, u OSVČ, u jakoby milionářský daně, tak... To je jako větší progrese rovná se víc levicový, to je skvělý, to nesnáším, takže to je cool, hej. To jako, to úplně nemusím. No a samozřejmě to ono. Hail to the king. Jako pivíčka a všechno tohle z toho, žonglování tam. Jajks. To je jaký cringe v kombinaci, teda v kontextu toho vína. To prostě fakticky jako nechápu. Prostě jako konec školkovného a příspěvku na pracující, no, hele, ty vole. No, no. Samozřejmě jako ještě to, samozřejmě ještě jako v kombinaci, ty vole, teda s tím, že jako studentský, ty vole, jako slevy, tam jsou taky jako solidně seškrtaný, tak to bude jako, to samozřejmě odradí jako víc lidí od studia, takže vlastně jako pro budoucí generace. Ono to vlastně jako nějakým způsobem to vyřeší to, že budou jako lidi, kteří nebudou tak vystudovaný, budou určitě tupější ty vole lidi. Takže by mohli aspoň jako víc šukat. By se mohla vyřešit trošičku ty vole ta porodnost. Blbý je, že budeme mít samý retardy. Jako já. Čau, to volil jsem Romskou demokratickou stranu, ale den po volbách tajemník ukradl stranickou kasu. Ale možná to je i k lepšímu. Možná to je, hej. Nejlepší je, jak jsou teď strašně nenáviděný a najednou je nikdo nevolil, lula. Vole, to bych jako neřek. Joke na sílu, každý můj vtip je na sílu, dokud ti prostě nerozevřu hubu a nenacpoutí ho tam pěstí, tak se nezasměješ. Hail to the king, baby. A když už se nezasně, jak se zpomůzí, ještě tu ruku ve chřtánu. Ale to bych jako neřekl, ty vole, já si myslím, že kdyby se zeptal ty vole Herdina nebo Čekyho, který doslova v moment, ty vole, kdy Fiala si šel na pultík, tak Čeklaut, ty vole, u toho takhle stál a odříkával, ty vole, tam státní hymnu, koko, tak já vole, jako, oh, ty píčo, jajks, kámo, tohle to prostě simpování politiku, je takový skurvený cringe. Já normálně z toho pokaždý, ty vole, se mi úplně skroutí páteř, když to vidím. To je ještě, ty vole, já normálně ti říkám, ty vole, jako, co zkoukám, jaký lidi, ty vole, který jako prostě reálně jejich práce je, tě vole, ty vole, budeš ještě jako tady simpovat. Realiťáka. Brr. To bylo u Pavla, ne? To bylo u Pavla i u Fialy. To bylo vyloženě double. Jak s ní může skroutit páteř ještě víc? Můžeš mít full on osteoporosis. Ne, to jako, to prostě... Hele no. Na druhou stranu. Jako upřímně, ty vole, takový sračky, který kurva převzali potom Babišovi, bych taky nechtěl řešit. Jako převzít to prostě po covidu a v obrovským kurva utrácení. Hlavně teda jako absolutní nabobtnání ty vole státního sektoru. Ty vole, já jako stejně. Deres,
oni byli v pozici, kde není šance, že by byli oblíbení. Fakt ne. Ale právě proto bych to udělal radikální. Tohle to je strašlivě jemný lehoučký řešení. Kdyby na to šel třikrát tvrdějš, než to, co tam dropnuli. Když už nás do prdele, ty vole, ty lidi stejně, ty vole, jsme v defaultní pozici, kdy nás všichni budou nenávidět, protože prostě jednoduše ekonomika a inflace je v píči. Ty vole, pojďme kurva aspoň to jako teda ty vole spravit, ať si tady odsereme pár let, ale pak teda jako fixneme ty sračky, které jsme si tady napůjčovali, jo? Já bych na to kurva nadával taky. Samozřejmě, ty vole, sáhneli by na moje prachy, na všechno tohle, na milionáře, miliardáře, všechno. Byl bych nasranej. Kurva, byl bych nasranej. A pravděpodobně by pak zvolili nějakýho retarda, ty vole, hnedka potom by potřebovali jasný protipol, možná i Babiše znova, pravděpodobně, jo? Ale ty vole, extra zdanění milionářů, smiley face, ty vole milionář, pozor, milionáři jsou naopak, jsou daněni jako fakt hodně a odvádějí do kasy tunu. Milionáři nejsou ten problém, většinou, jo, problém jsou miliardáři, protože ty bys říkal, amo, hele, jakoby u milionářů většinou platí, vydělávají o dost víc, ale zároveň daněj fakt o dost víc. U miliardářů platí, vydělávají kurevsky víc a platí píču, protože tam už jsou všechno prostě, tam už je všechno, přes dotace, offshory a všechno tohle. Jo? Takže to, takže ty milionáři, kámo, dneska milion, jako dneska jako mít milion, kámo, každý, kdo má byt v té republice nebo barák, je automaticky jako milionář v tomhle tom. Jo? Ale kurva fix, ty vole, jako až u těch miliard, tam to optimalizovaný učenici a podobně. Jako, hele, sorry, jako, ale v momenty prostě, v momenty přijde jako... Hail to the king, baby. Kolik teďko měl jako křetinskej, ty vole, skrze EPHčko vykázaný čistý zisk, ČES a tohle sto. Jako ty kokot, vole. To je jako ten real deal, že jo? Teda počkejte, jsem neměl říkat do píče, ty vole, jestli se dívá Lukáš, tak už tady žhaví do noha, až mě rozjebe. Já mám malý penachy. Real deal je kapela Skrnová, to doporučuju. Let's go! Děkuju, Madam Trish, za 31 měsíců. Děkuju. Datny, děkuju za 45. Arnolde, děkuju ti. Hail to the king. Tohle je realita milionářů ever. Každý, kdo chce, tak prostě daňový zatížení podnikatelů je šílený, kámo. A to říkám jako člověk, který se má dobře z pozice normálního Čecha. Prostě vždycky přijde nějaký zaměstnanec, který mi řekne, vy neplatíte nic, ty píčo, já platím přes 100 000 měsíčně prostě na daních. Jako fakt je to neuvěřitelný vidět, jak to zatížení je fakt šílený. Já jsem minulý rok jsem kvůli tomu málem zkrachoval. Jako fakt to není prdel, ty vole, to je úplně děsivý tohle. Bychom obdrželi, pokud bychom krténě, museli přesunout 350 miliard. Chat. Hele, 100 měsíčně, jako tomu úplně v pohodě věřím. To já jsem měl jako donedávna na socku a zdrávku dohromady úplně v pohodě, ale jakoby zkrachovat kvůli daním a odvodům můžeš jenom pokud jsi dement a neumíš počítat, protože jakoby máš částku, kterou vyděláš a z ní se bere procento a to procento nikdy nemůže být 100%. AKA jak jako přesně můžeš zkrachovat? Jedině v případě, že třeba utratíš 100% celý té částky a pak jako zjistíš. Je prostě jako zjistíš. No prostě si posereš cashflow, ty jako reálně si posereš cashflow. Nicméně je pravda, že ty odvody na hovno jsou u OSVČ odvody. Tím, že ty ten měsíc, ten rok už platíš daně za prostě ty platíš předem. Ty máš zálohu na daň z příjmu od určitých obratů. Nejdřív je jednou za půl roku a pokud máš hodně velký obraty, tak už máš čtvrtletně. Jo? Takže já momentálně mám třeba jako zaplacený kompletně daně za minulý rok, ale už teď prostě din, každý prostě to, každý čtvrtletko, to mají zaměstnanec. Jo, 100%, ale za mě u zaměstnance se nemůže stát, že by šel na... Učeklám na se nečudu, že robí politický stream, protože to robí Agrea a Aulus.
politický stream. Drž píču, vole. Hail to the king, baby. Běž volit Čaputovou nebo něco, kurva, vole. Hele, kurva, vy ještě budete mít ten kolotoč. Nezáviď, vole. Nezáviď. OK, my už jsme měli Pavla, vole, teďko jste na řadě vy, jo? Ještě, vole, bude politika, jo? Ještě počkej, vole. Zatím zapij hokej a chill. No ale každopádně, hele, jako u zaměstnanců, jasně, ale tam jako prostě ty se nedostaneš do toho mínusu, protože tam se ti nestane, že by se to blbě přepočítalo, protože tvůj zaměstnavatel to blbě nepřepočítá, to byl totálně v píči, jo? Každopádně, jako OSVČ, ty máš prostě, zaplatíš randál a pak celý rok ještě platíš randál už jako dopředu. A ty vole, jako teda, jako u toho OSVČ, to teda jako definitivně jako bylo ostrý. U OSVČ je největší průser, když třeba by si byl streamer, který jeden rok vydělá 10 milionů, protože byl super mega úspěšný covidový rok, a pak ti nalítnou obrovský zálohy a další rok by si vydělal třeba jenom 4 miliony a platil by si ty stejné zálohy. Ty DDS, ty 4 miliony promrdáš na těch zálohách. Jo, ty prostě, když chceš, aby ses udržel, tak musíš mít jako furt ty stejný příjmy nebo vyšší, jinak ty zálohy budou brutální. Ledaže, když vidíš, že už je to v hajzlu, tak požádáš o snížení. Což já teďko mám, protože mám firmu, SROčko, a tak to ti pak vrátí, ne? Beraluku, to je super, že ti to vrátí, ale stát ti to vrací doslova až ten příští rok na jaře. Víš, co to znamená? To znamená, ty vole, že v tu chvíli ty nevyjdeš už do konce toho roku. Ty nevyjdeš do konce toho roku. Představ si, já bych ti teď vzal všechny tvoje prachy a řekl bych ti, buď v klidu, máme to spočítaný vše správně, já ti je vrátím v květnu 2024. Jsi v píči s cashflow, jo, jsi v píči. Ale to jsou zálohy, to ti vrátěj. Jo, ale tady jde fakt o to, tady, ano, vrátěj tě, jasně, že jo. Ale fakticky jde o to, že já třeba teďko, jak mám firmu od začátku roku, tak jsem si teďko žádal, protože za první 3 měsíce, tady z toho roku, já jako OSVČ, jsem vydělal minimum oproti předchozím letům streamování, tak jsem si zažádal o snížení, o masivní snížení odvodu. Protože doposud jsem platil přes 100k na sociálce a zdravce, tak teďko stánu na opravdu mega nízko, jo? Protože bych jinak celý tadyhle ten rok platil přes 100k a ještě bych platil čtvrtletní prostě zálohu na daň z příjmu. No by mi ty peníze šly kompletně do prdele, místo toho, abych je investoval nebo využíval. Až příští rok v březnu, v dubnu, kdykoliv, kdy si finančák usmyslí, by řekli, pane Fischer, tak vy tady máte zpátky ty zálohy mega, který jste nám naposílal. Úžasný. To je bomba, ale hele. Oni vidějí, že máš malý příjmy, když podáš přiznání každý měsíc? Jo, 100%. Ty tam fakt dáš jako, že poslední 3 měsíce doložíš. Dělej! A je to v pohodě. Co ti jebe, dostal jsem něco ke zdanění? Aj zíc, ty magore, 4320, ty jsi kokot, kámo, ty jsi magor. To už byly výplaty, nebo jak? Šílený. To je lepší číselná řada, než ta Cartmanova, ne? Ty to prostě obrátil a flexed. Aj zíc, děkuju ti, ty magore. Finančák je fajn, protože ty, když máš doplatit, máš 14 dní na zaplacení a když máš přeplatek, tak oni mají více jak 2 měsíce na proplacení. Jo, jasný, samozřejmě. No hlavně, když máš prostě přeplatek, tak se to zjistí až jako po roce, takže... No musíš si sám vždycky říct, musíš si fakt jako říct. Já ti říkám, tenhle rok, já bych do konce tohohle z toho roku platil přes 100 táců na zdravce i socku, ačkoliv prostě na OSVČ vydělávám prakticky hovno. Ale tím, že jsem si požádal teďko v dubnu o snížení, protože jsem jim ukázal, že první 3 měsíce tadyhle z toho roku tam fakt byl obrovský pokles oproti předchozím letům, tak ti to snížej. Oni musej, jo. Ty ti normálně vezmou, viděj, že nekecáš, že tam fakt ty vole je pokles, hotovo. Jo. Ale je to voser. Musíš vždycky prostě vycházet, musíš víc cashflow. To se mi se tím může stát u firmy. Kámo, třeba Medmong. Medmong je firma, která na papíře může být naceněná třeba na 100 plus milionů. Jo, ale reálně může Medmonku jako firmě se skurvit cashflow natolik,
že Michal nebude mít na to, aby zaplatil všechny zaměstnance. Nebo jich prostě bude muset pár vyrazit. Nebo nebudou moc mít tak silnou reklamu. Nebo nebudou moc udělat Mad Monk Party. Nebo něco. No. Když to prostě, když to jako to, když to dojebeš a máš toto, to máš na papíře. V porovnání se světovým průměrem mám velmi malý penis. Ukaž. Uka! Jo, takže hej, no. Jak můžeš vydělávat méně, když máš žít balíčky? Osoveče versus firma, jsem to vysvětloval, poslouchej mě. Jinak ti to nikdy nebude dávat smysl, budeš psát sračky. Tak. Martfan, děkuji ti za 2 měsíce. Zdroj. My sources that I made it the fuck up. Já se občas hodně přes časy dostanu na daň 52%. Ty vole, to taky byl dobrý argument, utajil z toho balíčku, že ty prostě týpeči tam. Hej, ale už je zrušená super hrubá mzda. Kámo, super hrubá mzda, její zrušení způsobilo to, že zaměstnanci už nevidějí přímo na svojí výplatní pásce, vokolik jsou prostě omrdávaný. Takže tam funguje jednoduchý, co oči nevidí, to srdce nebolí. A jo? Že fakticky prostě dřív to bylo, ty se podíváš, to mě poser! Já stojím mýho šéfa 70 táců měsíčně, ale na účet mi přijde 40. Holy crackers! Rozumíš mi? Teďko, jak už je to v hajzlu, tak už to aspoň, tak to nevidíš. A u některých lidí, retardů primárně teda, to jako vyvolalo iluzi, že to prostě zmizelo, že se to vypařilo. Že už to prostě neodvádí ten zaměstnavatel. Jo, že už tam není a jak to nevidějí a není jim to konstantně připomínaný každý měsíc, jo, tak si myslím, že to tam jako už není. Že se tím strašně ušetřilo. Pořád to tam vidím, náš šéf nám to rád připomíná. Jo. Hele, jako ty vole. Já to ochladím. Uvnitř je brokovnice. Děkuju, pane sběratele Jakuátu. Hej, co to děláš? DPČ. Co?